Dobré odpoledne, vážení přátelé. Zase jednou jsem musel předsadit pořad na dopisy posluchačů s interakcí, abyste o něj nepřišli, protože dnešní večerní host Jaroslav Bašta, poslanec SPD ve sněmovně, nemá jindy čas, protože sněmovna už probíhá. A v pondělí, jak víme, tak sněmovna nezasedá, tak to byl jediný čas, kdy Jaroslava Baštu jsem mohl dostat k mikrofonu. A nebude tady ve studiu, jako bývá, ale budeme to mít po Skypeu. Z tohoto důvodu je dnešní pořad kratší jenom do 17.30, abychom to stačili převexlovat a abychom se mohli se Jaroslavem Baštem, s Baštou spojit a vyladit. Takže můžete volat a telefonovat a psát SMSky už od samotného počátku. Tak v první řadě bych chtěl se vyjádřit k sobotní demonstraci. A musím se přiznat k tomu, že jsem se velmi hluboce mýlil. Před touto demonstrací jsem se domníval, že byla svolána předčasně v době, kdy ještě doznívají dovolené, kdy ještě lidé jsou na chatách, na dovolených, zkrátka užívají si léta. A mýlil jsem se, protože pořadatelé Ladislav Vrábel a Jiří Havel, aspoň ty, kteří se k tomu přihlásili, tak se opravdu velice trefili, protože já jsem také spolu s nimi přesvědčen, jak jsem viděl ty záběry od toho muzea, že na Václavském náměstí bylo minimálně 100 000 lidí. A to je ten můj hluboký omyl, protože já jsem počítal maximálně 20 000 lidí, takže toto mě velice a velice potěšilo. Ukazuje to na jeden zásadní fakt. Po nepodařených volbách, kdy český národ zklamal a umožnil milionem propadlých hlasů vládu této pětikolce, si to lidé uvědomili, tu chybu, a začali proti tomu něco dělat, začali se spojovat. V první řadě chci říct jednu věc. Já jsem přesvědčen stoprocentně, že i když ta demonstrace byla skvělá, ale mám k ní nějakou pachuť, já vám potom řeknu proč, tak jinak byla skvělá, hlavně co se týče počtu lidí, tak nejsem přesvědčen o tom, že by tato tupá vlastizrádná vláda nějakým způsobem reagovala na nastalou situaci. Opakovaně premiér Fiala, premiér Ukrajiny Fiala, který nedopatřením vládne i nám, opakovaně prohlásil, že se svolala tato demonstrace a zúčastnili se jenom proruští šváby a trolové. Pan Fiala se jako obvykle hluboce mýlí, anebo jako obvykle v hrdlo lže. Protože on musí vědět, že to nejsou žádní proruští šváby, ale že to jsou lidé, jimž jde o vlastní život v České republice a o situaci v naší České republice, protože tato republika patří lidu a nikoliv vládě. Vláda může být a druhý den být nemusí. Lid zůstává neustále. Takže z tohoto důvodu mám mé hluboké poděkování pořadatele, pan Ladislav Vrábel a Jiří Havel, protože se v podstatě velmi dobře strefili do nálady lidí. A opravdu jsem vděčný jim, že toto udělali a že to v podstatě se stalo takovou masovou akcí a ukázalo tato demonstrace té vládě, že ti vlezdoprdelisté, kteří jim píšou ty oslavné maily, ty trolové placení většinou, takže jsou menšině. Nicméně jsou některé záležitosti, které mě zarazily.
My tady máme připravený s Martinem Dukátem nějaké ty vyjádření pana Vrábela, které okomentujeme, ale nejdřív bych se chtěl vyjádřit k tomu, co jsem viděl na vlastní oči. Za prvé, mě velmi zarazilo, ale opravdu velmi zarazilo, že pořadatelé ustřihli po velmi krátké době, říkalo se, že to byly 2 minuty, bývalého poslance pana Volného. Já vyznávám jednu záležitost, nebo jednu v podstatě, to je taková neměnná situace, že nemusím souhlasit s každým, ale měl by právo mluvit. Otázka je, že každý soukromý pořadatel nebo provozovatel rádia nebo jiného média má právo si brát lidi, které uzná za vhodné. Ale pokud si ty lidi pozve, pokud jim dá prostor, pak mají tito lidé právo na to, aby vyjádřili svůj názor. Já jsem znám tím, že jsem velice kritizoval pana Volného, a zpočátku byl u mě 2x přímo v rádiu, potom ještě jednou po Skypeu. Nicméně zásluhou pana jeho kolegy Bojka, ten projev, který nenechal pan Vrábel, nebo možná jiný ten moderátor, nevím, kdo to byl, dokončit, údajně kvůli velké délce, tak zveřejnil na Facebooku. A já, ač nemusím pana Volného, musím uznat, protože já se snažím být vždycky objektivní, že pan Volný měl jeden z nejlepších projevů, který tam zazněl. Protože to byl projev plný pokory, prosím pěkně. Pan Volný se v tom projevu chtěl omluvit všem za to, že ego těch politických subjektů, nejenom Volného bloku, všech těch politických subjektů, těch malých marginálních straniček a jejich příznivců, umožnil vládu této vlastizrádné pětikoalice, která se bude u moci držet mocí mermo. On se za to omlouval. A on tam říkal, že to byla poslední příležitost, jak zachránit tuto republiku. Tato demonstrace už je po poslední příležitosti a můžeme to trošičku změnit těmi volbami. Nicméně pan Volný prohlásil, že po zkušenostech se sněmovních voleb je nutno zapomenout na všechny rozdíly, na všechny hádky, na všechno napadání a je nutno se spojit, aby se ta pětikolka jakýmkoliv způsobem dostala od moci, protože jinak nás totálně zničí. A tento projev, říkám plné pokory, bych panu Volnému podepsal bez mrknutí oka, když jsem si ho pozorně přečetl. A jestli tady poslouchají nějací příznivci pana Volného, tak ať mu vyřídí, že za ten projev, který nesměl říci, údajně proti kvůli tomu, že je dlouhý, takže mu za něj ze srdce a moc děkuju. Protože já jsem tento nesměný, nebo projev, který nesměl zaznít, považoval samozřejmě s výjimkou odborných projevů odborníků, pana Noveského, Štěpána, děkana Ševčíka, tak ten projev by byl býval nejlepší. Namísto toho tam nechal pan pořadatel 8 minut hovořit nic neříkající paní Vítovou, člověka, který na vlastenecké scéně neznamená vůbec nic. Její strana ve všech volbách, kterých se zúčastnila, dosahuje naprosto nulových výsledků. Dokonce v těch statistikách v minulých volbách se nedostali ani do těch statistik zveřejněných, protože měli snad 0,002%, to znamená nic. Ale tato dáma, která nic důležitého neřekla, hovořila 8 minut.
To pořadatelům nevadilo. Ale pana Volného utli po 2 minutách, jak jsem se dočetl, že to bylo 2 minuty. Tak to je jedna věc. Další taková podivnost. Vážení, kdykoliv byly protistátní, protivládní demonstrace, a to od roku 2015, tak nikdy to nevysílala televize Seznam a jiný mainstreamový kanál. S jedinou výjimkou, a to bylo vládou, biskou, placených milion chvílek, tak ti samozřejmě byli ve všech televizích. Ale zarazilo mě, že tento přenos vysílala i televize Seznam. A to je podivné. Já jsem poslouchal, nebyl jsem tam, ale poslouchal jsem to na různých těch, protože to přenášelo víc lidí. Všude se to sekalo kvůli přetížení. Nejméně se to sekalo právě na televizi Seznam, se které jsem potom ten pořad nebo tu demonstraci poslouchal až do té doby, než jsem měl jiné povinnosti. Tak to je jako jaksi podivné. Další věc. Viděl jsem ty snímky, že Václavák byl plný, byl ozvučený až dolů, aby to bylo slyšet. To stojí šílené peníze. Demonstrace, poslední demonstrace, velká SPD, k tomu se ještě dostanu, kterou tady, byla tady Marine Le Pen, byl tady Geert Wilders, byli tady rakouští svobodní, tak ta stála přes 500 000 korun. A bylo ozvučeno Václavské náměstí jenom do necelé poloviny. Protože tady byli lidi i dole, tak to muselo být ozvučené celé, tak by mě zajímalo, kdo to vůbec platil. A pak jsem tam viděl člověka, Karla Janečka. A tak jsem si tak řekl, jestli pak zatím nejsou peníze tohoto člověka. Nevím, ale je mi to podivné. Na další věc. Zatímco tam vystupovali odborníci a vystupovali tam lidé, kteří si tam v podstatě dělali jenom PR před senátními volbami a nic proti ním nemám, protože celá ta akce byla PR akcí pro uskupení Pro a Chcípl Pes, nicméně to spořádali, tak mají na to právo, tak mě tam scházel jeden člověk. Skvělý táborový řečník, statečný chlap, člověk, který už po celá léta burcuje proti zvůli vládců této země, která nás vede do pekel. Byť mám k němu mnoho výhrad, s některými jeho vývody nesouhlasím, tak si vždycky nesmírně vážím toho, že je pravý vlastenec, nesmírně statečný chlap a hlavně táborový řečník, který dokáže strhnout dav, který dokáže oslovit dav. Ten člověk se jmenuje Jiří Černohorský. Já nemám rád takové ty dodatky jako nezdolný a tadyhle ty věci. Jiří Černohorský, proč nebyl na této demonstraci pozván mezi řečníky? Já jsem tam dokonce, jak tam byly ty záběry mezi lidmi, tak jsem tam slyšel mezi lidmi si říkat, jak to, že tam není. Je to pravý vlastenec a prokázal to mockrát a nebojí se, je statečný. To by bylo taky podivné. Navíc vím o tom, že původně byl pořadatelem panem Vrábelem pozván Okamura, který řekl, že tam nebude, protože se bojí. Mezi náma řečeno, já považuji uspořádání této demonstrace, už to jsem to říkal, ale teď to řeknu z jiné souvislosti, panem Vrábelem a panem Jiřím Havlem, tak myslím, že se tak jmenuje, že jo, Jiří Havel, tak to považuji za skvělý psychologický tah a za selhání SPD. Protože
už jsme tady soukromně Tomia upozorňovali, že lidi čekají na tuto demonstraci, protože čekají zlé časy. A SPD se mělo postavit do čela této vlny odporu. Bohužel se tak nestalo. Já to považuji za strategickou chybu, protože tady vždycky říkám pravdu. A pravdu já cítím tak, že to byla chyba. Na druhé straně, tam měl vystupovat druhý nejznámější člověk SPD po Tomio Okamurovi, Jiří Kobza. Nakonec tam nevystoupil. Já jsem s ním hovořil těsně den před tou demonstrací a řekl mi, že byly snahy, aby jeho projev byl cenzurován a že to na to nepřišel. Martin Dukát tady má připravený záznam řeči pana Vrábela, který na Facebooku nebo kde to, na YouTube nebo kde to uveřejňoval. Poslechněte si ho, pak tomu řekneme něco. Jestli prostě SPD chce mít pana Kobzu na pódiu, tak pan Kobza bude na pódiu. Panu Kobzovi jsem řekl úplně všechno, co si myslím o SPD a o politice SPD, takže těch 30 minut nebylo úplně, že by to bylo nějakých přátelských 30 minut, to vůbec ne. Takže pan Kobza bude řečníkem na demonstraci 3.9. SPD bude podporovat demonstraci 3.9. Takže poprosil jsem pana Kobzu, řekl jsem mu, že to je moje podmínka, že pan Kobza začne mluvit hezky i o demonstraci 3.9. a přestane mluvit špatně o mně, protože to se veze samozřejmě s tou demonstrací, a že chci, aby promluvil s panem Okamurou. Pan Kobza mi slíbil, že je to hotová věc. Takže tady z toho záznamu vidíme, že pan Vrábel dával podmínky poslanci parlamentu nebo sněmovny parlamentu České republiky, co má a co nemá říkat na demonstraci. Máme tady v ústavě zakotveno a v listině práv a svobod zakotvenu svobodu slova. Já se domnívám a osobně mi to Jirka Kobza volal, že nesměl říkat nic, co by podporovalo SPD. Ne, že by tam říkal něco, Jirka není ten typ, který by tam se navážel do toho nějakého, řekl bych, pořadatele. Ale on nesměl, a proto se tam rozhodl nevystoupit, nesměl vystoupit přímé řeči na této demonstraci, pokud neslíbí, že bude mluvit to, co pan Rábel chce. Jiří Kobza to řešil tak, že napsal a později zveřejnil na Facebooku projev, který chtěl pronést, a požádal paní Zuzanu Majerovou, Zahradníkovou. Ty dvě jména mě vždycky lezou úplně špatně přes pisky. Tak aby ten projev přečetla a ona mu to slíbila. Bylo to asi 3 minuty. Nebylo jí to umožněno. Bylo jí to zakázáno pořadateli. Já se domnívám, že to je trochu podivný přístup ke svobodě slova. Nicméně vypovídá to o pořadatelích. Jinak této skvělé akce. Takže to bylo další věc. A pak tady máme připraveno ještě jednu ukázku, kterou bych rád okomentoval. Aby byly nové volby. Aby prostě byly nové volby, ale my potřebujeme, aby ty volby proběhly jinak. Aby nemohly média si zase dělat ty svoje kandidáty tak, jak je to zaplacený od těch skorumpovaných kmotrů, ale aby měli zákaz soukromí média dělat politickou kampaň na ty politiky měsíc aspoň před volbama. Aby to mohly dělat jenom veřejnoprávní média a ty, aby to mohly dělat jenom tak, že bude mít každý stejný prostor. Potřebujeme zákaz billboardů, aby prostě lidi nevolili jak ovce podle toho, že vidí billboard s nějakým ksichtem a tam je napsaná nějaká blbá věta. Omlouvám se za to, že jsem takhle prostě obvykle nebývám, ale trošku mě to prostě rozčiluje, jak s náma zachází, jak s nějakýma ovcema.
co pan Vrábel řekl? On by zakazoval soukromým médiím, které jediné v této republice mohou svobodně vysílat, aby měsíc před volbami nesměli zvát kandidáty, které podporují, nesměli hovořit a dělat své analýzy voleb, zkrátka nesměli se o těch volbách vůbec vyjadřovat. Přičemž známe, jak veřejnoprávní média fungují, že to je největší žumpa propagandy Bruselu, Spojených států a pro Ukrajinci a pro bruselských vlastizrádců. Já nevím, kam na to pan Vrábel chodí. Toto nemá s demokracií vůbec nic společného. A co se týče billboardů, já osobně, prosím, prosazuju maximální svobodu a říkám to tady pořád a už to tady říkám 9 let. Maximální lidskou svobodu. Nechť si každý, stejně jako každá politická strana, dělá, co uzná za vhodné, na co má peníze, pokud to nehraničí anebo nepřekračuje stávající zákony této země. Život v této zemi se řídí platnými zákony. Tak to je v ústavě. A takovéto zákazy, navíc soukromým médiím, tak to nemá, prosím pěkně, s demokracií naprosto vůbec nic společného. A je to jenom proto, aby uspěly pouze ty strany, které jsou nejznámější. Tento v podstatě protivlastenecký vír, nebo tento výrok je protivlastenecký. Uvědomte si jednu věc. Před volbami, kdo se dostane do veřejnoprávní televize, dostane se tam nějaká alternativní strana? Nedostane. Ani náhodou. Ale u nás tady vystupovali i lidé, kteří a strany, které nejsou mainstreamem oblíbené. Pravidelně tady vystupuje Tomáš Vanda z dělnické strany a zase tady vystoupí. Vystupuje tady z KSČM, tady vystupuje Josef Skála. I když ten teďka jako kandidát na prezidenta se občas do té televize dostane, ale okamžitě se říká, že to je stalinista a tak a dehonestuje se. Takže kde jinde by tyto malé strany, hodlám sem pozvat do rádia ještě před volbami příslušníky Trikolóry, paní Majerovou Zahradníkovou, teda ne, ale Petra Štěpánka a dalšího nějakého člověka, teďka to ale i příslušníky Trikolóry. Tak proč by pan Vrábel zakázal soukromým médiím před volbama měsíc o těch kandidátech hovořit? Co to má společného s demokracií? Takhle totiž, vážení přátelé, takhle funguje totalita. Totalita zakazuje to, co se jí nelíbí. Stejně tak jako billboardy. No proč se o tom říká? No protože ty billboardy si může dovolit jenom partaj, která na to má peníze. Ty menší strany, které na to nemají peníze, billboardy nemají. Taky zakážeme úplně. To je další taková pachuť, která mě tam na té jinak skvělé demonstraci a hlavně hodně navštívené, která mě vadila. Takže to je, a ještě jedna věc mě tam zarazila. Sice to tady máme taky někde připravený, ale nebudeme to teď už hledat. Pan Vrábel prohlásil, že nechápe, kdo může něco mít proti tomu, že má založenou firmu v daňových rájích. Vážení přátelé, uvědomujete si, co tento člověk řekl? Já proti daňovým rájům, které tam je i 15 000 firem,
A dokonce jsem četl nějakou statistiku, kde se říkalo, že 20 tisíc českých i malinkých firmiček jsou registrovány v daňových rájích. No, proč? No, protože ty daňové ráje jsou tady proto, aby se tam mohli schovávat ti lidé, kteří nechtějí v České republice platit daně. Oni nechtějí platit daně v žádném státě Evropské unie, ale mluvíme o České republice. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak jeden z největších plátců daní v České republice je Agrofert Andreje Babiše. A podívejte se na internet, je to dohledatelné, jestli náhodou není v daňovém ráji. Já jsem ho tam nenašel. Takže platí daně u nás. Ostatně on to taky říká. A znova opakuju, nejsem jeho fanoušek. Ale naprosto nechápu člověka, který takhle chápu, protože pan Vrábel má tu svoji doménu a tu svoji firmu registrovanou na nějakou bahamskou firmu nebo neznámou firmu na Bahamách. V daňovém ráji. No tak přeci proti sobě sám sobě nebude hovořit. Ale proč aspoň není ticho? Víte, kolik uniká tady daní z České republiky? Já, vy, většina českých lidí, kteří se živí poctivě, platíme daně tady v té zemi. Z těch daní platíme politiky. Platíme z nich školy, učitelé, zdravotníky i policajty, kteří jsou většinou proti nám. Proto jsou daně vůbec zřízeny. Ale lidé, kteří mají své firmy v daňových rájích, tak tady neplatí daně. Platí tady jenom sociální a zdravotní. Ale jinak všechny ostatní daně, teda daně ze zisku nebo z příjmu, platí v těch rájích, kde jsou minimální. A já se vás ptám, i vás těch, kteří jste tam byli na tom Václavském náměstí a z náhodou nás posloucháte, líbí se vám to, že vy musíte platit daně v České republice, aby vám to ta republika nějakým způsobem vracela? Otázkou je jak, ale aby to vracela. Já jsem zásadně proti tomu, aby byla možnost platit daně v nějakých daňových rájích. Mimochodem, už tato otázka byla nastolena v Evropském parlamentu a Evropský parlament to zamítl, aby bylo zákaz daňových rájů, no protože z toho taky něco má. Takže to jsou takové perličky, které mě trošičku tam jako vadily, které jsem potřeboval nebo považoval za nutné, abych vám tady sdělil. Jinak jsem přesvědčen o jedné věci, a to, že ono ultimátum, které tam zaznělo do 25. září, že vláda musí podat demisi, no tak to samozřejmě se nestane a že potom budou nátlakové akce, včetně generální stávky. A to je další problém, aspoň já to tak cítím. Prosím vás, kdo je hlavním šéfem odborů, které byly schopny, ještě když byl tam Falber, udělat největší demonstraci od listopadu tehdy na Václaváku, tam bylo asi 120 tisíc lidí taky. Odbory. A kdo dneska je v čele odborů? Pan Středula, člen Aspen institutu, kandidát na prezidenta. V podstatě je to do prdele lezec současného establishmentu. A tento člověk, že by měl organizovat generální stávku? A další věc. Tady už byly pokusy o stávky jakési. A já jsem se bavil s několika lidmi už tehdy. A myslím si, že se nejsem daleko od pravdy, když řeknu, že to platí i dneska. Žádný zaměstnavatel nemá rád stávky, protože přichází o zisky. A klidně může říct, vy, kdo půjdete na stávku, tak zítra nechoďte do práce. Z toho důvodu jsem přesvědčen o tom, že ta generální stávka se nepodaří, i když bych si ji velice, ale velice rád přál.
Ovšem podívejme se, jaký lidé nebo jací lidé se dostali ke korytům i v tém odborářských, jací lidé jsou těmi odborářskými bosy. Tak je asi takhle. Tak vážení přátelé, můžete psát SMSky, jestli nějaké, máte nějaké názory nebo otázky, můžete i volat na telefon do studia Beta 731 720 756, protože tento pořad bude jenom do půl sedmé, to znamená na otázky bude méně času, takže toho využijte a můžete se ptát na cokoliv, zatím tady nemáme ani jo, teď je první telefon, takže ho vemem. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne vlastně, slyšíme se. Dobré odpoledne, Frajmanova. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem chtěla, že pan Kobza bude kandidovat do Senátu. Chtěla jsem se zeptat, jestli víte, proč před rokem byl zvolený poslancem, také jsem ho volila samozřejmě, byla jsem ráda, že byl zvolen. A ještě pod otázku takovou, že kdyby nebyl zvolen do toho Senátu, tak mu končí mandát poslance, nebo ne. Kdyby nebyl zvolen? Vysvětlím velice, velice jasně. Tak zaprvé, i zásluhou Svobodného rádia byl pan Kobza v Praze zvolen do sněmovny. Ano, já to vím, já jsem si taky vyřizovala voličský průkaz. Přesně tak. Takže já jsem nebyl rád, že se rozhodl kandidovat do Senátu. On mi to sám osobně říkal, že je potřeba, jako druhý nejznámější člověk se SPD, takže je potřeba, aby se tito lidé dostali do Senátu, který je teda strašlivý. Jo, takže aby tam mohl, ona tam mimo jiné kandiduje paní Zvěrtek-Hamplová, kandiduje tam za stranu PRO, pan Tomáš Nielsen, právník, a kandiduje tam hodně lidí. No a jeden z těchto, z této snahy změnit poměry v tom Senátu je i snaha SPD a proto tam kandiduje Jiří Kobza. Nemusí se zříkat mandátu do okamžiku, než by byl zvolen senátorem. To ano, znamená, ano, to je jasné. Já jsem se jenom bála, aby jako... Ne. On v podstatě zůstává ve sněmovně, pokud by byl zvolen do senátu, tak se musí zříct mandátu ve sněmovně. Pokud nebude zvolen do Senátu, bude pokračovat ve sněmovně. Aha, tak to děkuji moc krát za informaci, to jsem si právě bála, když by to jako... Ne. To udělal... Přejmu, aby byl zvolen, ale bála jsem se, aby se to nestalo... Aby nevypadal, ano. Jinak tohleto, že se zřekl Senátu, udělal v historii České republiky, pokud se pamatuju, pouze Tomio Okamura, když byl zvolen jako nezávislý kandidát do Senátu za obvod okrsek ve Zlíně a jako senátor zjistil, že má daleko, jako jeden z mála, neměl žádnou podporu v Senátu, že toho moc nezmůže, tak si založil Úsvit a šel do voleb do sněmovny, ale ještě před tou volbou se vzdal funkce senátora. Já nikoho jiného neznám. On se jí vzdal dobrovolně a riskoval v podstatě, že před ocitne mimo politiku. Ano, to chápu. Takže jako děkuji moc za informaci, tak jsem potěšena, že kdyby to přeji panu Kobzovi, aby se to podařilo, ale kdyby náhodou, takže zůstane poslancem. Zůstane poslancem, ano. Tak to je dobře. Děkuji moc krát. Naschledanou. Tak to bylo první hovor, tak já se podívám teď na SMSku. Dobrý den, pane Kapale, pan Vrábel asi nemá rád SPD, protože jsem ho už slyšela prohlásit, že Svobodné rádio je hlásnou troubou SPD. Nevím, ale mne připadá, že mu blízká je strana PRO a podle toho se chová. Hanka Molitorisová, Praha 11. Nejenom to, paní Hanko, že prohlásil veřejně, že nemá rád Svobodné rádio, ale on prohlásil, že to je stranické rádio SPD.
Je to naprostý nesmysl. My jsme mediálním partnerem SPD, protože to je jediná relevantní strana, která za nás bojuje už řadu let, druhé volební období. Takže ho podporujeme. Ale že bychom byli řízení, to vzdal nějakou SPD, to vůbec není pravda. A tím, že jsme kritičtí i vůči SPD, jenom ukazuje, že se pan Vrábel buď hluboce mýlí, anebo je to úmysl, protože on projevil zájem vystoupit ve Svobodném rádiu a já jsem ho odmítl. Protože ať se mi to líbí nebo nelíbí, mám právo si vybírat jenom ty lidi, se kterými souzním. A vůči panu Vrábelovi mám právě strašlivě moc otazníků a pochybností. A jedna z těch pochybností je přesně to, co jste popsala, že všichni ti, kteří teď se usilují o té senátorské křesla za těch, tak ze strany pro a dalších stran, tak že cíleně útočí na voliče SPD. To je ten aglomerát toho voličstva, je tady poměrně úzký, přičemž voliči ANO jsou kamení, stejně tak jako pětikolka, takže tady zbývá jedině voliči, takový kmenový voliči, nebo nerozhodnutí voliči ČSSD, nebo KSČM, ale hlavně voliči SPD. Proto ten postoj pana Vrábela k SPD, a protože já považuji od samého začátku program, kterého se SPD drží jako klíště a neuhnulo ani o centimetr, ho považuji za jeden z nejlepších pro lidových a pro českých programů, tak tuto stranu podporujeme. Ale nejsme jí placeni a nejsme jí, tedy SPD, řízeni. Takže tady z toho vyplývá to zhrzenost, protože on chtěl vystoupit u nás v rádiu, ale já jsem nechtěl. Tak další telefonát. Dobrý odpoledne. Zdravím vás ve vysílání. Tady je Ivoš a poslouchám vaše relaci, nikdy nevím, jestli jsem v přímém přenosu, anebo jestli jsem pouze na záznamu, takže jsem se dovolal. Ne, prosím vás, prosím vás, já vysílám jenom přímým přenosem. Aha. A když to je v jiný čas, než je uvedeno v programu, ano, pak je to ze záznamu a je tam napsáno repríza. Aha, dobře. Takže já vždycky vysílám jenom živě. Ano, dobře, tak bych měl dvě věci. První věc, kterou jsem vám chtěl už před měsícem zavolat, že pan premiér Fiala nedával jako dárek ukrajinskou vlajku papežovi, ale dával ukrajinskou výšivku, což bych řekl, že je takový malinký rozdíl. Já jsem se opravil, že to nebyla vlajka, ale šála, prosím vás, protože média uvedla šálu. Vyšívanou ukrajinskou šálu. A za druhé, kdybyste nás poslouchal, tak jste musel zajistit, že jsem si to opravil, jo, že místo vlajky jsem řekl, že to byla vyšívaná šála v ukrajinských barvách. No byla to nějaká. No a za druhé bych chtěl říct, že ve všem, co jste teďka říkal, máte pravdu. Já mám vždycky strach, že se takovýchhle akcí, kde se sejdou lidi, kteří to pak myslejí dobře, chopijou lidi, kteří mají úplně jiné úmysly a snaží se vždycky odklonit tady tu nespokojenost občanů na nějakou jinou stranu. A já nevím, já už se na politiku dívám 30 let a musím říct, že se tam střídají ty lidi. Jednou jsou v opozici, jednou jsou v koalici, jednou jsou tak, ale když nám vládnou pořád ti samí. Tam se lidi nestřídají. Bohužel, sice se střídají strany a lidi, ale směr zůstává stále stejný. Máte naprostou pravdu. Moc ne. Jo? No, tak těch lidí se tam moc nevystřídalo. Ale jednou tam je, myslím na ministerských místech, tak jsou tam jiní ministři, kteří přicházejí, odcházejí, jsou tam stejné strany. A ty se střídají. To je běžná politická věc, jenomže oni to vedou, ty strany, které byly u moci, stále stejným směrem,
To znamená směrem probruselským, proamerickým na úkor České republiky. A teď tato vláda, to je tragédie. Lidi si vůbec neuvědomují, že to, co oni prosazují, ta jejich nechuť snížit lidem ceny energií, že to je plánované, to je předem domluvené proto, protože pan Stanjura, elektrikář ve funkci ministra financí, prohlásil za prvé, proč snížili 14 miliard platbu pojišťovně VZP, ano. I když tady nastoupilo 400 tisíc nových státních pojištěnců, kteří nepřinesli do systému ani halíř, tedy Ukrajinci, že mají velké úspory 60 miliard korun, takže z toho můžou to čerpat. A dále, když hovořil o tom, že Česká republika patří mezi státy Evropské unie s jedním nejvyšším naspořeným číslem v Evropské unii vůbec. Protože český lidi mají naspořeno 2 biliony korun. Tak proč by snižovali cenu energií? Proč by snižovali ceny pohonných hmot? Proč by snižovali DPH na potraviny, jak to se to děje někde jinde? No, aby tyto úspory, ty lidi byli nuceni čerpat. Jo? A to není všechno. To není všechno. Já bych chtěl vám ještě říct jednu věc na závěr, ať vás nějak nezdržuje, ať se dovolají ostatní. Můj názor, 12 miliard vzali kvůli tomu, že musí zaplatit nějaké vakcíny, které neléčí, nebrání šíření, nezabrání nemocnici, nezabrání ani úmrtí a budou se pálit. A oni na to potřebují peníze. Takže vzali 12 miliard pojišťoven a řekli si, že z toho zaplatí ty vakcíny, které dnes musí umčit, protože to jsou peníze. Podle mě minimálně polovina z toho půjde na vakcíny. A druhá polovina... vakcíny a podobně. Ano, máte pravdu, protože ty vakcíny se neudaly, teď se musí likvidovat, jenomže pan ministr Válek koupil v dubnu, koupil další ohromné množství vakcín za šílený peníze, jo, a teď budou dělat všechno proto, aby lidi donutili se nechat očkovat a je to přitom životu nebezpečné to očkování. Kolik zpráv ze světa je, že umírá takové množství mladých sportovců najednou? To nikdy nebylo. Ano, samozřejmě, já si všímám všeho. A druhá věc je, platíme plyn Německu tak, že to Němci by mohli být s námi zhůznit a řekli, my vám dáme plyn, za co nakupujeme od Rusů plus nějakou malou marži. Podle mě financujeme válku. Ale... podle mě jsou s Německem dohodnutí a my tím drahým plynem financujeme i válku. Ne. Ten plyn nám, my to financujeme, tu válku financujeme ze svýho, prosím vás. Ne z německým. Pomáháme německým soukromým firmám vydělávat na nás veliký peníze. Protože to má německá soukromá firma, která bere ten laciný plyn od Ruska a 35krát nám ho zdraží a šoupne na novou. 35% ho zdraží a šoupne nám ho. Ale to není boj proti ruskému Putinovi a proti válce, to je blbost naší vlády, že platí veliké zisky německým firmám. Nic jiného to není. Blbost a slabost naší vlády. Právě tohleto zjistili u Bulharsku a vyhnali tuhletu takovouhle podobnou vlastizrádnou vládu a udělali si smlouvy s Ruskem přímo. Takže my podle pana Fialy jsme po Spojených státech druhým nejvýznamnějším dodavatelem zbraní do války Ukrajině. Hruza. Jo, podle počtu, země to brali na počty obyvatel, jsme druhý nejvýznamnější, ještě se s tím chlubil. Nehledě na to, že prosím vás jenom za tím jsou zprávy z července, za červenec se na dávky pro nic za nic ukrajinským turistům, kteří se sem utíkají schovat před chudobou, nikoli před válkou, ale před chudobou, tak se vyplatilo jenom za červenec
přes miliardu korun z našeho rozpočtu na jejich dávky. Hmm. Jo? To je hodně smutné. To je a celkem smutné. Nás už ta válka stála okolo 14 miliard korun. No, věřím, že to bude i víc, o kterých nevíme, když se ani nedozvíme. Ano. No a poslední zprávu dnešního, a tím s touto zprávou končím, dneska by šel článek na Seznamu, takže ten to vždycky dává už, jako když už je to nezbytné, že Gazprom to znamená, že není schopné ho otevřít Nord Stream 1, pokud li nebudou odvolány sankce. Ano, oni prohlásili, já jsem to taky četl, že neobnoví, ano. Dokud nebudou odvolány sankce, a je to vcelku logické, jo? Je to, z jejich strany je to logický krok. Ano, toto je, se navíc očekává. Tak a navíc, tady, jak nám ho dají. A navíc, pan premiér tvrdil, že máme z 75% plné zásobníky plynu. No tak pohodě, ne? Ale on ten plyn je v zásobnících, které nepatří české vládě, a ty majitelé jsou němečtí a ti si mohou ten plyn z těch zásobníků posílat, kam uznají za vhodné a nikoliv do Čech. I když to naše vláda zaplatila za 35 korun kubík. Ne, je to ještě aj tak, abych vám řekl, trošku v tom plynu se vyznám, je to aj tak, že pokud není v potrubí ruský plyn, tak žádný plyn neproudí. Ani LNG, ani a tak dále. Vždycky tam musí být u toho ten ruský plyn. No, protože tady žádný jiný není. No, a... takže ono to vlastně de facto se zastaví. No, ano, zastaví, ale já jsem mluvil o něčem jiném. Já jsem mluvil no, o tom... No, že to není náš plyn. A za to teda koupili ten kilo toho plynu? No, koupili to do našich zásobníků, ale ty nás zásobníky nám nepatří. Rozumíte? Ale je to náš plyn. No, je to náš plyn, ale podle těch smluv to je v cizím majetku a ten si s tím ten cizí majetek může dělat, nebo ten cizí vlastník může dělat, co chce. Takhle jsme přišli o strategické zásoby ropy nebo nafty v Německu. To vím, no, to o těch vím samozřejmě, že se tam odvezli a pak se přivezli zpátky naředěné s vodou. No, a ano, že se to muselo vyhodit a ještě jenom polovina. Ano. Takže toto hrozí i v tom, s tím plynem, prosím vás. Tak se mějte hezky, pěkně jsme to tady zdrželi. No, poslouchám vás pravidelně, znám všechny vaše pořady. Díky moc, naschledanou. Tak já vemu teď SMS-ku zase, aby jsme poskročili, kolik nám ukazuje čas. Dobré odpoledne, dostala. Zdravím vás, pane Kapalé. Dnes jsem na internetu četl, že odbory budou pořádat demonstraci v Praze 8. října 2022, píše Oldřich Bureš. Tak to jsem zvědavý, já jsem to nečet. Tak kdyby se pořádali demonstraci odbory, tak by to bylo také dobré. Tak teďka nám tady někdo volal, nevydržel, tak ať, prosím, aby posluchač nebo posluchačka zavolala znova, já ho vemu. Nebo vemu jinou SMSku, abychom tady nestáli bez akce. Tak dobrý den, pane Kapale. V sobotu dopoledne před demonstrací měl pan Vrábel rozhovor s paní Bobošíkovou na videu YouTube, na nějakých jejich stránkách. Volala jsem k vám do studia, přišlo mi to strašné, takže se na to mrkněte, kdo chcete. Zdravím všechny, píše Emma. Já se k tomu vrátím, paní Emo. Teď vezmu ten telefon. Tak, dobré odpoledne. Dobrý den, pane Kapal, tady Luboš Brno. Napřed vás zdravím a chtěl bych vám složit poklonu. A dovolal jsem se správně. Ano, dovolal, ano, samozřejmě. Velice rád. A chtěl jsem se vás zeptat jenom krátce na jednu věc. Pokud jste četl teď aktuální Seznam, který asi vy nečtete, já teda taky moc ne, tak se tam vyjadřuje zase náš nejvyšší, že demonstraci organizovali příslušníci ruské páté kolony. Je to možné už tady? No, četl jsem to samozřejmě, protože budete se možná divit, ale já ten mainstream musím číst, abych věděl ty informace, které tam podávají. Takže já to čtu z jedné strany, potom čtu alternativu. Takže jsem se to dočetl, ale svědčí to o jednom. Víte, pan Oskar Krejčí tvrdí, že do politiky jdou lidé s nízkou inteligencí.
a tituly před a za jménem inteligenci nezaručují, ty zaručují pouze umění memorovat. A já se domnívám, že pan premiér Fiala už zaprvé on není asi schopen jako autista flexibilně uvažovat, takže oni mu něco řeknou a on to opakuje jako kolovrátek, protože to opakuje už po třetí a je to samozřejmě nesmysl. Já jsem o tom hovořil hned ze začátku pořadu. Tohle to nebyli žádní ruští trolové, žádní ruští švábové, ani pátá ruská kolona. Tohle byli lidi, kteří mají rádi tuto vlast a chtějí zabezpečit, aby ta vláda konečně pracovala pro lidi, pro jejich děti a jejich vnuky. A ne, aby podle paní Pekarové ta vláda tady nebyla pro lidi, jak řekla. Rozumím. Děkuji vám za váš názor, sdílím také takový a jsem rád, držte se a přeji vám co nejvíce úspěchu a hlavně hodně zdraví. Děkuji moc, vám taky. Mějte se pěkně. Naschledanou. Takže paní Emo, já jsem tu paní Bobošíkovou na tom YouTube neviděl a abych se vám přiznal, tak já to tam ani neumím najít na tom YouTube, takže k tomu nemám co říkat a nevím tedy, co jako tam pan Vrábel říkal. Nicméně ze všech jeho, které vidím na Facebooku, to je ta jeho vystoupení, tak ze všech jeho vystoupení jsem zcela jasně poznal, že on se vymezuje proti SPD a nemá rád SPD. Ostatně SPD nemají rády žádné alternativní politické strany, které nedosahují takových výsledků jako SPD. Je to, podle mého názoru, je to čirá závist, nechuť a snaha o přetažení voličů SPD k sobě. A jak tady říkal předešlý pán, no předpředešlý pán, tak není vyloučeno, že ti lidé, kteří a ti lidé na tom Václaváku čekali, jak na smilování boží, až přijede princ na bílém koni, který nás zachrání, prosím vás, nezachrání. Žádný princ nepřijede, ať se jmenuje tak, anebo tak. Je to všechno jenom na nás. Ještě jednu věc musím říct, která mě tam chyběla, ta nejdůležitější věc na celé té demonstraci. Jestli tam byla, tak se omlouvám, protože my jsme potom měli návštěvu, tak jsem to nedokoukal do konce. Ale nejdůležitější pro mne je, aby volby dopadly tak, že všechna pětikolka, všichni jejich kandidáti se nedostanou do těch zastupitelstev a do toho senátu. To je jediná možnost, jak tu pětikolku rozkolísat zevnitř. Bohužel to tam nezaznělo. Protože tam bylo jenom, že je potřeba, aby tam lidi volili ty, kteří se tam prezentovali. Tady slyším nějaký rachot. Tak jdu na další SMSky. Dobrý den, tak to je novinka, že pan Vrábel neplatí doma daně. Tak jak chtějí ti kluci tady něco měnit? Ostatně asi chtějí skopírovat listopad 89. Tedy všichni ven a my začínáme. Tak pokud počítají s tím, že odejde ANO, SPD, tak to rovno můžou zabalit. To je totální nesmysl. To totiž vyplnulo z té včerejší debaty. Fandil jsem tomu, ale teď mě to trochu děsí. Co je asi zatím? Nebo kdo to řídí? Zdravím, Marian K., Severní Morava. Pane Mariane, já z toho mám stejně, naprosto stejný pocit, kdo to asi řídí. A viděl jsem tam v zákulisí této demonstrace pana Karla Janečka. A nedal bych, nevím, teď spekuluju, ale jenom si tak říkám, jestli náhodou zatím vším nejsou peníze pana Janečka. Nicméně to se dá najít na internetu, kdo trošičku ovládá internet, tak se dá najít a vystopovat právě komu ta doména v
patří té firmě na Bahamách a dá si jedna a jedna dohromady, proč by ta doména měla vlastnit nějakou firmu na Bahamách? No právě proto, aby tady nemusela platit daně. Tak další telefonát. Dobrý večer, nebo dobrý odpoledne. Dobrý večer, no, vždycky jsem se představoval ZB, ne numérem, takže se představuji opět tak. Jenom vám chci, pane Kapal, říct, máte pravdu, dokonce jsem to poslouchal dvakrát, ty tři hodiny, nebo jak to bylo dlouhý, a prakticky tam nezaznělo, jasně řečeno, nevolte tu pětikolku, volte a tak dále. Hmm. Jo, bylo to tak jak, jako jo. A, no, a co se bude povídat, jinak jsem se podíval na paní Bobošíkovou s oním Brabcem ze Slovenska a no a můžu vám říct, jako nevydržel jsem to celý, po začátku jsem jenom zjistil, že to je prostě, že má realitní prodej v Čechách a v Srbsku snad dokonce. No a další můj názor je takový, že prostě na tu manifestaci, která se uskutečnila, byly svým způsobem zneužitý šikovný, chytrý a lidi, který prostě něco umějí, aby prostě národ byl spokojený, ale víte co, jo. Má to podobný scénář jako 17. listopad a něco podobného, nemůžu si pomoct. A financovaný to je, no, nebudem si radši dál o tom rozšiřovat. Dějte se pěkně a naschle. Naschledanou. Já s panem musím souhlasit, protože mně to připadalo také, že to je zrežírovaný jako 17. listopadu. A musím k tomu 17. listopadu říct jednu věc. Prosím vás, Oskar Krejčí napsal skvělou knihu a byl u toho. On byl u toho. On dělal prvního poradce premiéra Adamce a potom si ho vyžádal jako svého prvního poradce i premiér Čalfa, tedy polistopadový první premiér. A ten tam v té knize, jmenuje se to Sametová revoluce, a četl jsem ji tady na Svobodném rádiu, tam jasně říkal, že ti, kdo si myslí, že svrhli komunistický režim, demonstrace 17. listopadu a následné, nebo generální stávka a letná, že se hluboce mýlí. Protože od jara 89 se jednalo mezi vytipovanými lidmi a zeptám se, kým vytipovanými, no samozřejmě se Serešem, o předání moci. Od jara 89. V létě 89 se to podepsalo. Tak, jak to bude bez revolucí, bez krve, bez násilí. Protože ten byrokratický socialismus, jak to nazývá Oskar Krejčí, se v podstatě utopil ve své byrokracii a ve své hlouposti a nebyl schopen reagovat. To byl jeden důvod. A druhý důvod byl, ten se jmenoval Michail Gorbačov, který v podstatě odpískal po dohodách se Západem, odpískal socialismus jako takový v celém své šíři. To znamená i tady v České republice. A dále tam uvádí, že zatímco v Rumunsku, později to bylo poslední v Rumunsku na Vánoce, tam to šlo krvavě a odsoudili a popravili Čaučeska jeho ženu Elenu, tak my jsme byli předposlední. Všechny socialistické státy už změnili režim, takže se nedalo nezměnit to tady u nás. Ale je zásadní omyl, že by ty milionové demonstrace nebo 100 000 demonstrace na Václaváku a 750 000 dvakrát na Letné, že by něco změnili. Vůbec ne. Vůbec nic ne. Bylo to předem domluvené. Ty demonstrace to byl jenom takový kolorit. Domluvený kolorit, proto to začala přenášet i Česká televize, tehdy Československá televize, protože to přesně bylo domluvené. A museli tam dostat, kromě studentů
a herců, kteří samozřejmě vždycky šli se establishmentem, i tehdy šli se establishmentem, tak tam museli dostat dělníky. No a tak synscenovali studenta Šmída alias Růžičku, ve skutečnosti Estebáka Zivčáka. Tak vemu další telefon. Dobré odpoledne. No, dobrý odpoledne. Já volám ještě znova, jenom vám chci říct jednu věc a řeknu vám, že mě docela jako mrzelo a vůbec se mi nelíbilo to, že když byl pohled prostě ze spodu nahoru k muzeu, tak tam za svatým Václavem na muzeu bohužel visela žlutomodrá vlajka. No, jako, nevím, no, to je můj takovej názor. Myslím si, že kdyby, tak snad mohli aspoň udělat to, aby tu vlajku sundali. Oni nesměli, ty pořadatelé, naschledanou, ale ty pořadatelé ji nesměli sundat, protože na to nemají právo. To je právo Národního muzea. A nejenom, že tam visel ten žlutomodrý hadr, podobně jako tam kdysi visel červený prápor s bílým kruhem uprostřed a černým hákovým křížem, tak teď tam visel ukrajinský prápor, ale pod ním byli lidé, které hlídala policie, hlídala tam policie, jednotka policie, aby tam nikdo k ním nešel z těch demonstrujících, kteří tam byli s vlajkou Evropské unie a NATO. Samozřejmě tito lidé, já bych řekl, že byli zaplacení, protože se mi nechce věřit, že by někdo byl takhle hloupý. Ale, jak se říká, hloupost je nebetyčná. Možná, že byli takhle hloupí. Tak vemu další telefon. Dobrý odpoledne. Dobrý. No, můžeme hovořit. Jo, jsme vysílání. Ano. Dobrně. Pane Kapal, děkuji vám za vaši činnost. Jste pašák. Tady je Kučera. Prosím vás pěkně. Já si myslím, že všechno tu ten maras, co tady u nás prožíváme, vyřeší nový program ekonomický, světový, a který se nazývá GESERA. Říká vám to něco? Ano, ano, říká. Říká, no, bylo by to velmi... Z toho to asi nepůjde, jo. No, jinak ty snahy tu těch trolů, tu těch, já nevím, aparáčníců a tu těch různých poslanců a to nedají smysl. Musí být GESERA zavedená, u nás teda NESERA, národní program, který to vyřeší. Učím nám to, že ten celosvětová ekonomika se hejbe nikam jinam, BRICS, že jo, to už de facto ovládá téměř 80% světové ekonomiky, že jo. No tak ono to není 80%, říká, ale je to velká část, hlásí se tam další státy do toho BRICSu. No ano. Kromě africké, teda několik afrických států, teďka se tam hlásí se tam Argentina, hlásí se tam další jihoamerické státy, ale 80% to není. Nicméně máte pravdu s GESERou, ale víte, on ten nový světový řád, který tohleto naplánoval, a to, ten plán znamená zničení Evropy a ovládnutí celého světa, tak ten se bude prosazovat v současné době ovládané těmi dosazenými politiky všude v Evropě, se bude, včetně nás, tak se bude prosazovat velmi, velmi stěžka. No, kdyby tak pámu dal, ano, aby jsme přišli na tu NESERU, bylo by to úplně skvělý. Přesně tak. No. Bohužel, máte pravdu, ale... V těch vašich pořadech určitě poslouchá moc lidí o tom nějak trošku pohovořit, nějak to rozvést, co to je ta NESERA, GESERA. Je to znovu zlatý věk lidstva, že jo? Je to drba to protipól tomu velkému resetu Klause Švába, že jo? Který uvrahuje lidi do otroctví.
No Klaus Schwab. Svoje majetku. Klaus Schwab to nedělá. To dělají ten nový světový řád a to, ten tvoří ty úzký kruh nejbohatších bankéřů světa, kteří ovládají kompletně všechny peníze. Protože ovládají ty všechny peníze, asi 95% všech peněz na světě ovládají tyhle ty. Tak, to jsou ty bývalí chazaři. Jo? Ano, taky, no. Ale nejenom, ale bývalí chazaři, většinou. Vždyť ten Rothschild, Rockefeller, a Halle Warburg a Morgan, to všechno jsou chazaři. Ano, jsou to chazaři původem, ano. No, tak vidíte. Je to tak. A teď tady určitě chce toho politiku. Ano. Je třeba, já teda fandím Vladimíru Putinovi, a to bezmezně, ten tam zavádí de facto gesaru, nesaru v tom BRICSu, že jo, v světovým pořádku. Palba odložená zlatem, zlatými kovy nebo nějakýma, ty dolary, to jsou nekrytý papírky, to je fiat měna, a nic neznamená, že jo? No samozřejmě, dolar už dávno není tvrdá měna. Bohužel musí padnout ta Amerika, asi já nevím. A jak to ten Trump tam teda ustojí, věřím to, že to ustojí dobře. No uvidíme. Tak jo, díky moc. Pane Bohe, naschledanou. Naschledanou. Tak já teda jdu na další SMSku a jedeme až do 6:30, protože aby bylo dostatek času i na vás, na všechny, protože potom budeme muset se spojovat s panem Baštou. Naprosto s vámi souhlasím ohledně pana Vrábela. Je to další šmejt, píše Václav. Já nevím, jestli je to šmejt, nebo jestli je nasazený, já to nevím. Ale mám z toho takový divný pocit, takový mrazení v zádech. A ten můj pocit, který já u těch lidí podobných měl, tak se mi většinou potom ukázal jako dobrý čuch, že se nakonec ty lidi jako odhalili. A stejný takový pocit mám já tady u tohoto pána. Nehledě na to, že tam prej by měli být organizátoři naprosto stejní, a to já taky jsem jenom slyšel, jestli je to pravda nebo není, takový ty marketéři, kteří dělali milion chvílek. Uvidíme, jak se to vyvrví. Ono to všechno tady u nás vyleze na povrch, uvidíte. Tak, máme další telefonát, dobrý večer nebo dobré odpoledne. Dobré odpoledne, u telefonu Luděk, Cerhenice, u Kolína. Já mám, teďka jste mluvil s tím pánem o té gesaře, nesaře, já mám jenom takovou poznámku. Tam je ten problém, podle mě, ten psychologický problém, že tam je řada společných výstupů a to ty lidi, jak říká vždycky pan Věka na tom dalším rádiu, ještě jednou, ta konceptuální gramotnost, ani mě totiž nedovolí rozpoznat, kde je ta pravda. Například digitální měna a podobně. A to je to hlavní, jo. Oddlužení, sypání peněz vrtulníku, že jo. Nepodmíněný příjem a tak dále. To je v tolik podobných výstupů, že mám pocit, že ten nový světový řád nás nakonec nějakým způsobem dostane, protože my tu nesaru nepobereme. Prostě to je celý asi. Takhle, ona se nepodaří prosadit. To je velice jednoduché, protože podívejte se, kdo řídí všechno dění. Ty, kdo mají peníze. Ano. Ti, kdo přeplatějí ozbrojené složky, tedy vojáky a policajty. A za veliké peníze, které jim potom budou dávat, tak si myslíte, že by oni nešli do svých lidí? Proto oni chtějí tu evropskou armádu. Protože čeští policajti a čeští vojáci by nemuseli chtít střílet, eventuálně, když by došlo na lámání chleba, do českých lidí. No tak, a teď to už bylo z Rakouska-Uherska, vzpomeňte jenom na Rumburskou spouru. Tam byly ty popravy. A kdo to dělali? No Baďaři, kteří neuměli slovo česky. Že jo? Takže já se obávám, že ti, kdo mají peníze, tak mají moc. A oni mají těch peněz 95% na celém světě. Takže nevím, co by to se muselo stát, aby se ta gesara, aby se to prosadilo.
No, taky mě napadá, že nevím, co by se muselo stát. A říkám, a navíc ta vizuální venkovní podobnost těch vnějších výstupů, pro ty lidi, jak se to těm lidem řekne, že jo? Oni vlastně můžou říct totiž to samý, protože de facto to samý udělají, ale úplně za jiným účelem. V tom je ten problém. Ano, oni tam jsou v podstatě stejné podmínky, nebo řekl bych, nástroje. No, já třeba jsem zásadně proti nepodmíněnému příjmu. Zkoušeli to v Norsku, ve Finsku, neosvědčilo se to, po necelém roce to zrušili, protože ti lidé, namísto toho, aby je to motivovalo si aspoň na hůř placené práci přivydělat, tak osekali své výdaje na minimum, dokonce se odstěhovali z měst na venkov do nějakých venkovských, tam mají hodně velkého prostoru, venkovských zapadlých staveb, kde si nadělají dříví, nesvítějí elektrikou, jenom aby jim ten nepodmíněný příjem vydržel. Takže to je cesta do pekel, to samý digitální měna, je to cesta na zotročení lidí. Ano. No. A to si myslím, že se tý nesaře při současné medializaci tak malý teda mimochodem, protože zprávy, kde se to je málo prostě lidí, že jo. Sice tam mají za týden nějaký 20 tisíc, 30 tisíc zhlédnutí, ale to je prostě, to nic není, to nic neznamená. No. Kdyby tam bylo za týden 500 000 nebo miliarda. No, tak to má nějaký smysl. Ano, je to tak. Je to málo, kdo o tom ví, ale můžu o tom někdy udělat pořad, to není problém. To byste byl hodnej, protože já bych to potřeboval taky slyšet i z jiné strany, než z té jedné, protože tam je spousta nezodpovědných otázek, jak právníci říkají, prováděcí předpisy například. Oni vždycky mluví o tom finálním produktu, že jo. To se sice krásně poslouchá, ale bohužel ta cesta mi uniká, já prostě vůbec nevím jak, že jo. No, máte pravdu, ta jejich mluva, ta je kolikrát nepochopitelná, no. Ano, jo, tak to je všechno, pane Kapale, já vám přeju všechno nejlepší, poslouchám vás vždycky samozřejmě. I to, jak čtete hezky, tak to všechno poslouchám. Díky moc. Jo, dobrý, mějte se zatím, naschledanou. Naschledanou. Tak já teďka musím vzít taky nějakou SMSku, abych to trochu prostřídal. Zdravím, pane Kapale, už někdo řekl těm moulům, že bez ruského plynu to nejde? LGN, norský plyn a ruský mají jiné oktanové číslo, takže české kotle na LNG stejně fungovat nebudou. Je to obrazně řečeno, jak do Formule 1 tankovat lokomotivní naftu. Díky, Michal z jihu. No, já už jsem to četl, pane Michale, že v podstatě ten skapalněný plyn, takže když ho potom znova dají do toho plynného stavu, takže on má naprosto jiné složení a navíc je asi o 30% méně výhřevný. Takže tohle je jenom další, řekl bych, střípek do mozaiky, že by to tady nemuselo fungovat. A navíc jsem se dozvěděl o tom, že Američani dělají jednu věc, aby se tomuto vyhnuli. Oni kupují ruský zemní plyn, skapání ho v Rusku, nalidej ho do těch tankerů, odvezou ho do Ameriky, tam si převexlují papíry a vezou to do Evropy nebo jinam do světa. Samozřejmě s patřičnou přirážkou. Rusům je to jedno, protože ty chtějí plyn za ty peníze, které by dostali i od nás, tak je jedno, jestli jim to dají ty Američani nebo naši. No a oni, ty Američani, takhle bezpracně získají spoustu peněz. A další věc. Kde je najednou Greta? Ví se, že největší znečišťovatel planety jsou velké zaoceánské lodi, které jezdí na mazut, na odpad z nafty, z ropy. Když ta loď se rozjíždí nebo musí zabrat, tak s ní se valej ohromný černý masný oblaka. A kde je Greta? A to se má prý, ta flotila těch tankerů pro ten LNG, tak se má zvyšovat snad 100-násobně. Tak
by mě zajímalo, co na to bude říkat Greta, které vadí každý auták. Tak. Tomu další telefon. Dobré odpoledne. Odpoledne, Jirka, zdravím vás, pan Kapale. Dobrý odpoledne. No, povídejte. Já vás neslyším. Vy mě neslyšíte, já vás slyším dobře. Tak teď povídejte, já jsem vás neslyšel prvé. Já vás slyším velmi dobře. Říkám k tomu předchozímu posluchači, ohledně toho, že se to převáží do Ameriky a že to má malou výřevnost. Proč teď to dělá jednodušeji? Vozej to do Číny a z Číny to akorát přerazítkujou, tam to skapalňuje buď v Rusku nebo v Číně a vozej to do Evropy. To je ten konečně Green Deal. Ano, ano, a navíc to, ty sankce na Rusko tak pomáhají Rusku a Číně. To je, ano, no, máte pravdu. No. Jako to je přece hrozně jednoduchý, a takhle to dělají i s ropou, tu navezou a řeknou, že se tam přidalo ze zdola v Azerbajdžánu, nebo že se přidalo nahoře v Litvě, jo, a šup s tím do Evropy. Ano. A blbej Evropan to zaplatí 3x, 4x, 7x dráž. Blbej Evropan, ne, blbá Evropská komise to nařizuje. No, ale blbej Evropan si to zvolil a na ty komisaře to tam šoupli, ty, co jsme si zvolili, že jo? Ano, bohužel, bohužel. Bohužel Jurová, že jo? Ano. A Babiše budou volit všichni, že jo? I s tou Jurovou. No, to můžeme dělat. Jedině to by práskat, já nevím. Víte, Češi mají jednu historickou velmi dobrou zkušenost, která se jako moc jinde nebne nepoužívala. To je defenestrace. To je defenestrace, no. To říká Macek pořád, jo. Defenestrace nikde. Ale to už říká asi 15 let. Ano. Takže uvidíme, jak se tohleto všechno vyvrbí. Tak jo, díky musí moc. Musí lidi nejdřív padnout na držku, aby to pochopili. A já si myslím, že se ta doba blíží, protože už jsem se dočetl, že ve Velké Británii je poměrně chladno a že už se začíná topná sezóna a že ti lidi vůbec nevědí, jestli se ještě budou moci topit nebo nebudou a jestli to vůbec uplatí nebo neuplatí. Takže ale víte co, tohle přece říká váš host z úterka, že jo. Ten říká, na lidech těm šmejdům vůbec nezáleží. Nezáleží. Přesně tak. Ty na nás kašlou. Musíme věřit a doufat. A něco dělat. A hlavně vymést je u voleb. Oni si totiž neuvědomujou, že já jsem se dostal s názorem, setkal, no u nás je tam jeden ze stanu starosta, on je dobrý, tak my ho budeme volit. A já jsem říkal, ale vy tím, že ho budete volit, tak on bude poslouchat ty svý nadřízený a bude z vás dělat daleko větší ovce, než by to dělal někdo jiný. Zkrátka nikdo z té pětikolky, i když by byl schovaný za nějaký místní sdružení, tak by se tam neměl dostat. A toto by mělo zaznívat na každé demonstraci a pořád dokola, protože to je jediná přesně možnost. Tak, ale jako takhle, když jsou nějaký menší vesničky a městečka, tam je to celkem jedno, tam se ty lidi znají. A jestli je Pepík zrovna u pětikonky nebo u Andreje, jo, je celkem jedno, pokud pro tu vesnici něco udělá, ale ve všech městech nad 50 tisíc by měla pětikolka, nebo spíš šestikolka být vymetená. Já bych řekl, že ve všech městech nad 15 tisíc, protože v těch městech 15-20 tisíc už to funguje jako v těch velkých statutárních městech, tam už je to politika, tam už to nejsou známí, kteří si sednou a řeknou, budeme se dělat tak, aby to ta obce se měla dobře. Tam už jsou politické boje, takže to už je v menších městech. Ale přece jenom se tam ty lidi poměrně znají a že jde k Lipsici, tak ty lidi tam budou mít co dělat a budou rádi, když tam budou mít někoho, kdo je svéprávný, že jo? Víte, já jsem... Můj osobní názor, říkám, hlavně velký města od 50 tisíc, veď. Já jsem z 20 tisícového města, můžu vám říct,
že po volbách, já jsem tam teďka už nebyl, ale předtím jsem tam byl 4 volební období a vždycky po volbách jsem zíral, že tam byli lidi, který jsem v životě neviděl a ani neznal. Jo, takže není pravda, že ve 20 000 městě zná každý každýho. To zdaleka už není pravda. Nevím, já bohužel jsem Pražák, takže to no. Jako, ale žiju na okraji, takže tady se známe jako poměrně docela hodně, jo. No, já vám říkám, že jak jsem to zažil já. No, no nic, díky moc za volání. Díky za vaši práci a naschle. Naschle. Tak já vemu teď další SMS-ku. Jenom co se mi to tady otevře. Pane Kapale, ano, souhlasím, že masová účast na Václavském náměstí byl úspěch. Měl za cíl mimo jiné sjednotit celou vlasteneckou frontu. Zde vidím už však rozpor mezi záměry a činy. Jeví se mně, že to bylo vlastně představování strany pro pana Reichla jako vrchol. A jeví se mně, že ten je velmi schopný možná všeho. Možného. Ano, jeho kritika SPD na Facebooku je děsná. Díky za pořad, Marie. Tak, paní Marie, já jsem přivítal, že se snaha o spojování tam projevila, ale tento dojem, který jste popisovala vy, tak já jsem z toho měl taky. A právě proto, jako nepříznivec pana Volného, ale zároveň příznivec svobody projevu, jsem byl hrozně namíchnutý, že tam nenechali pana Volného hovořit. A když jsem si ten jeho projev přečetl na Facebooku od pana Bojka, který to tam zveřejnil, tak to byl podle mého názoru nejlepší projev, který by tam mohl zaznít, protože on totiž jediný pan Volný tam popsal to, co se stalo, že ego politiků malých stran umožnilo tuhletu vládu pětikolky, on se za to omlouval a apeloval, aby se ignorovali rozepře všech těch menších stran a aby se spojili. A nevím, proč to tam nesmělo zaznít. Opravdu nevím. Tak jdeme dál. Dobrý den. Nesara Gesara nás dle Svobodného vysílače zbaví hotovosti. Vlasta Kladeňák. Já vám to, pane Vlasto, řeknu jednou věc. Já jsem o té Gesaře četl jenom zběžně, jenom takový základní rysy. A když jsem si to přečetl, tak jsem to považoval za, řekl bych, za utopii. Ale jedna věc je nezbytná a nevratná. Pokud nás kdokoliv zbaví hotovosti, tak nás zbaví svobody. Protože ten, kdo bude neposlušný v jakémkoliv smyslu, pohádá se s mistrem, pohádá se, já nevím, s domovním důvěrníkem, nebo kdo tady bude, tak jedním kliknutím ho nechají umřít hlady a žízní. Takže jestliže Gesara prosazuje bezhotovostní styk, tak to není dobrý názor. Já se na to musím pořádně podrobně podívat a možná, že o tom udělám pořad. Tak další telefonát. Halo, halo, dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý den, pane Kapale, Ruda z Prahy. Připojuji se k vašemu názoru na divný pozadí té manifestace a chtěl bych upozornit na jednu velice pozitivní věc. Dneska od 11 hodin byl manifestační meeting Českomoravské komory odborových svazů. Ano. Proti chudobě se to jmenovalo. Hmm. Byl tam vynikající projev Středuly a paní Ilony Švihlíkové. Ta její prezentace se jmenovala Stát, ve kterém nic nejde. Úžasný, existuje z toho záznam a ty prezentace, to znamená data, statistiky, jak jsme na tom zemzama a tak dále v porovnání, to všechno bude k dispozici ke stažení jak pro novináře, tak i pro veřejnost. Na stránkách Českomoravské komory odborových svazů. Takže díky za informaci.
To je fantastický počin, protože výstup z toho byl požadavky nevýrobních odborových svazů a potom odborových svazů kováků, kde byly přesně formulované požadavky, co je, co chtí, a bylo tam daný ultimatum vládě. Tak to je dobře. Pokud teda nedostanou správnou odezvu, tak přestanou být slušní a začnou jednat jaksi nátlakově, to znamená, že by nemusela být vyloučena ta generální stávka. Já si myslím, že generální stávka, pokud by se jí podařilo zorganizovat a pokud by se podařilo jí realizovat v masovém měřítku, tak by mohla tuhletu vládu opravdu rozkolísat. To by opravdu mohla. Jeden z dalších výstupů byl ten, že na 8. října je plánovaná velká demonstrace na Václavském náměstí odborová. Ano, to už jsem tady četl. To už jsem tady říkal. Děkuju. No a na tom setkání bylo 2000 představitelů odborů, včetně teda předsedů těch odborových svazů. Takže doporučuji si najít stránky jak se Českomoravská komora odborových svazů .cz, tak jsou to ty začáteční písmena. Ano. A tam ten záznam, jako už je teď k dispozici, já jsem to poslouchal, dvouhodinový pořad to byl, teda ten meeting, a opravdu perfektní argumentační data a konkrétní požadavky na vládu a na systém. Takže vřele doporučuji i pozvat někoho z těch odborářů třeba i do vysílání. Dobře, děkujeme moc za telefonát, ale my budeme muset končit, protože se nám naplňuje čas. Takže díky, já se na to podívám, určitě to tam najdu, ale určitě to nebudu sledovat 2 hodiny, protože na to tolik času nemám. Ale no, ono bude dobrý si stáhnout potom jenom ty prezentace, jenom, dvě, ano, Fedelovou, a plus ta Švihlíková byla úplně brilantní. Tak Švihlíková je fantastická, to já ji znám, ano. Tak jo, díky. Takže všechno dobrý a těším se na pana Baštu. Díky moc, nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí, a znova se omlouvám, že jsem to musel udělat od 17. hodiny, protože pan poslanec Bašta kromě pondělka neměl jindy čas. A já na něj mám dost závažné otázky a považoval jsem za nutné, abych ho teď pozval právě po tom hlasování, které proběhlo teď nedávno ve sněmovně. Takže do 19. hodiny se s vámi loučím a Martin vám pustí něco na ten vyplnění času. Ode mě je to všechno a těším se na 19. hodinu s panem Jaroslavem Baštou.